Ten byl tady, kde nevypadá špatně, jsem měl z začátku a... Kdo mi jdem? Mhm. Dobře ty. Robota, zkusím řídera. Počkej tam... Se aspoň to akáčko, když už. Kryju banán, jo? Zbytek kryje CTčka. Dobré. Dobrý, tak já jsem se asi nikoho nezabil, že jo? Si chceš akáčko, tak tady je druhý. Ještě ke mně hodí No, mě, fama no. asi lepší, no. Hodíš mi tákačko a půjď, běžte sem, budete chodit to Bčko, když tak. Já budu chodit s těma botama. Co jsme SSGčko. Co se tam hodí. Kurva mi došli, no dobrý. Myslím, že jako držte tuto pozici tím jistý. Ustupuj. Dobře, dobře. Já jsem dal hit, ty vado. To Ty ako. vole. Víš, už třetí boty oba dva tam nalítil, jako koti, vole. No Ačko, no. Se bojím. Aha, ty máš. Co to vzal, aby jich Chci vám pomoct, no. ještě tě neopouštím. Třeba mi teka. Asi dost. Pěkně, organizovaný, no. Je